Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Halo Infinite. Minule jsme prošli tady tím podzemím, tohleto z toho, co jsme vlastně šli z toho excavation siteu. A dneska jdeme do této fucking menacing věže. Proč vždycky všichni musí mít základny ve věžích? Tak, a to je přesně to, co potřebuji při sobotním večeru. Pořádnou nakladačku ve věži. Klasický den prostě. Klasický sobotní den. Žádný klídeček, jenom nějaká akce. No hele. Nebude vadit, když si půjčím. Upsi daisy. Bum, bum. Co chceš? Jo, to by šlo. Bacha! Já to myslel vážně, dávaj bacha. Get fucked! Ty kokos, si připadám, jak kdyby hrál nějakou arcadovku. Ten to už vzdal. Se myslím, mám mířit do nich, nebo mám mířit do těch letounů, tyjo? I don't know, ale vydrží nějak moc. Nechceš umřít, jo? A to mě furt jde. A ještě tam je ten Grant malý, no konečně, tyjo. Tady, jeden, dead. A ty jsi mu to ukradl, chante? No konečně. No, tomu říkám. Pohoda. Úplně be... Huda. Wow, wow, oh shit! Oh, fuck. To je zmetek. Já jsem se zabil spíš svým výbuchem. Oh. OK. Počkej, ono se to uložilo teď tady v tuhle chvíli, jo? To ukladání je docela random. Teda hlavně, že to ukládá se, já to stěžovat nebudu. Odkud ten idiot na mě skočil předtím? Nechceš... No, si myslím. On skočil někde odsud na mě. Tady to je on. Jdi do hajzlu. No, super, tak můžeme pokračovat dál. Budeme bojovat znovu. OK, bacha na ty šardy. Přesně o tom mluvím. Fuck. Oh, měl jsem vyskočit, že? Škoda, že nevím jak. Ty vole. Já se dneska do té věže ani nestínu dostat. Tak já zkusím to znovu. Zase mi to hodilo tady, nic dobré, zdrháme, nebudeme se s tím štvat. Shifty mi boost. Možná radši nepůjdem předem. Počkej. Oh fuck, tyhle ty... Jak se asi vyskakuje, by mě zajímalo. Trefím se. To bylo těsný. Nice. Mm.
Tamhle vidím Spartan Point. To bylo. Lopik. Tady si vemu. Co jsem si to vůbec... Jo, dostali jsme nějaké upgrade minule, jako třeba tenhle thruster, který absolutně nikdy nevyužiju. Máme tady sice, že máme víc upgrade na to, ale mech. Teďko šetříme spíš na to, ať máme lepší štít. A ostatní věc. Proč se tady neukazuje, že tu je Spartan Core? Žádné náboje, nic moc. Nic. Wow, what the fuck? OK. Oh shit, dropnula mi hra. Well, fuck I guess. Takže menší střih. OK, už jsem skoro tam. Oh shit. Who are these guys? Hunters. And what do they do? Don't answer that. Just get rid of them so I can get us in. Není problém. Hey, what's up? Oh, fuck. Lagi, okay, okay. What the fuck is going on here? Chlapci nemají rádi umírání. Mám ho. To get in, we need to activate the grav lift. Jo, nevím, co se stalo, ale potom, co mi to dropnulo, tak by začal dělat OBS-ko bordel jak svině. Pane bože. Holy shit, co se děje? A tahle hra prostě to je magnifík, tyjo, jede to úplně vždycky tak, jak má prostě. Ani jednou se snad ještě nestalo, aby to dropnulo. Nikdy prostě. A už to zase spadlo a už to je zase v pohodě. The protocol's not banished in Origin. It's dirtier than I expected. Problem. No problem. Ha. Mě baví, jak ona vždycky úplně, ha, funny. Prostě... Jasně, žádné problémy vůbec, všechno v té cyklu, potřebuju hypernáboje. Doufám, že tady vevnitř to zaspojede lépe. Já fakt budu muset prohodit ty počítače, člověk. Já bych řekl, že i když nemám 6 let, tak už to pojede lépe, ale prostě zase to dělá bordel a nechápu proč. A doufám, že to nebude tak špatný, jak si myslím. Protože většinou, když FPSka dropnou i jenom o 2, tak to vždycky udělá plný bordel. Nechám, proč se ten udrží na těch 60. Hlavně když mi hra jede na skoro 80. Teď v tuhle chvíli aspoň. Tak uvidíme, aspoň vevnitř to pojede lépe. Uvidíme co potom, no. A taky to doslova 5 minut zpátky fungovalo, takže jako víte co. To někdy naštve.
Než to dělá úplně bezdůvodně nějaký bordel ještě. Exactly what you'd expect. What does it do? Unknown. Find me somewhere to plug in and I'll try to find out. Gotcha, homie. There we go. Plug me in over there. Yeah. Sure. Tak ukaž, co máš. Vypadá to, že když jsme v budovách, tak mi to jede v pohodě. Interesting. The structure has been activated using a protocol that's far older than anything I've ever seen. It knows we're here. Welcome. Oh, hello. I am Adjutant Resolution, sub-monitor of this installation. Loyal servant of Despondent Pyre, who must be indisposed if I have been activated. Have you seen her? Kinda. Do you want to tell him? Tell me what? The monitor is gone. Gone? But it wasn't us. Are you sure? Of course, it wasn't us. Good. I was worried you were perhaps unfriendly. As you can see, this spire has been successfully deployed. This way, I presume you wish to see the observation platform? I guess. Nevím, co bude na observa... na platformě nějaké. Ale... Proč mluvíš tak potichu? Já úplně vidím, jak se proti nám spřáhne. Tohle bude, teda proti nám bude, to bude nějaké... tady nějaký ten, budu mít flashbacky na portál dvojku, tyjo. To bude další Weasley, tyhle. Jmenoval se Weasley v té hře? Whaley? Weasley ne, Whaley mám pocit. Haley. Nebo tak nějak. What the? To je novinka. No, radši si do ruky vemu něco na close quarter combat, protože jako s tou puškou tady bude docela nebezpečné střílet, bych řekl. Tohle vypadá jako observační místnost, nebudu lhát. A žádné náboje. Epic. Oh shit. Wait a minute, my se hýbeme, ne? Ta platforma před náma. Epic. Oh shit, další loadování? Co to sakra je za místo? Já jsem myslel, že tady budu bojovat o holý život. A pak, že ten Harbinger mluvil o tom, že oh, bude to děsivý, blablabla. Nějak sakra mi můžu dropat FPSka v načítání, to nechápu, ale vždycky mi dropují v načítání. Ani v minulém díle mi dropovali při natočení, v každém díle mi dropují při načítání, což nedá absolutně smysl. Chápal bych ty otevřené prostory, ale i tam mi to jede v pohodě celkem. Někdy zrovna, když ta hra nebo OBSko rozhodne, tak mi to jede dobře. Rozhodně už nebudu dropovat níže encoder, protože jinak ta hra bude vypadat jako S. Už to je zase na 60. A zase to dropnul. A zase je to na 60. Vůbec se teďko nedívám na hru na OBSku, protože vidím, jak dropují FPS a nechci se hýbat přitom. Shit, to je bordel. Oh, that's not so bad. The structure's purpose is simple. Rebuild the ring. Well, more specifically, create the materials needed to repair it. Not gonna happen. Why? It's such a beautiful... Oh, the Banished. Sorry, I was distracted for a second. There's so much to learn here. Shut it down. Permanently. No! What are you doing? This is not acceptable. You were supposed to be friendly. Páni, kdo by to byl čekal, že to bude
fight s ním. Škoda, že jsem si s sebou vzal tu nejlepší zbraň ze hry, bro. Počkat, co to? Holy shit. Počkat. Teď jsem si něčeho všiml. Měl jsem střílet do toho světýlka, co mu vykuko... Ne, what the fuck? Nechápu. Ne. Ha. Hele, mese. Hardlight weapon. Počkej, Cindershot není hardlight? Ne, blbost, hardlight byla vlastně ta druhá, ne? To je taková ta, co jsem minule použil, ta brokovnice, co mohla měnit směry, to byla hardlight, ne? Proč je to nechcem spravit? Aby se k tomu nedostali banished? Jo, hele, čím to na to tady je teda zbraní? Jo, i tu byl sentient beam, do prdele. To mě mrzí, tyjo. To kdybych věděl, tak si ho vybavím. No nic, ty máš smůlu, sorry bracho. Tak znovu teda. I have good news and bad news. How many? Okay, straight to the bad news. A lot. I count 9. No, 10 spires. More being deployed all the time. Active. No, not yet at least. They appear to be waiting for an initialization sequence. Something is flooding the network trying to start it, but there's resistance. Why? The protocol that triggered all this wasn't exactly correct. It worked. Well, it started the process. There's more bad news. I can't shut it down exactly. But I can remove it from the network. Of course, I can find the source of the attack. I just need to... Wait. Is it safe? Come on. It's me. An infiltration program designed to... Oops, I think she knows I'm... How are you doing this? Disconnect. Give me one second to get it... Now. It's done. Why don't you trust me? What was that? Maybe taking it offline wasn't such a great idea. We need to go. Like now. Immediate extraction. My location. Oh god. It was you, wasn't it? Now. I'm coming, I'm coming. Of the attack. Attack? What's she talking about, Chief? Is everyone trying to kill you? It kind of seems like it. Oh, wait. You're being sarcastic. He's fun. I like him. Am I dead already? I must be. I mean, this is a punishment, right? Yep, this is death. I'm going to have to make an emergency landing. Hold on, Chief.
No. You! I can't stand this! Who you are? Breathe. No! You don't get to tell me what to do. You don't get to tell me anything! We're... Are you even listening? I count three anti-aircraft cannons. Three what? You'll be safe here. Oh, I'll be safe. Safe? I haven't been safe since I found you. I found you, remember? You were out there on your own, and you'd still be out there if it wasn't for me. I thought I was going home. There won't be a home if we don't stop the banished. You keep saying that. We're outgunned, outnumbered. I know I saw Condors over there. I'm going to dig through them and find one with the working sleep space drive. And when you're done with this war, we get away from here. Far away. Wait here. Oh, please. Let me see what I can find. Cannons first. When I get back, we can look. Together. Okay, big guy. Welp, jde ničit kanony. Ty vole, ta hra. Teď mi něco došlo, co když tím, jak to crashlo, tak mi to zvýšilo všecko. Ne, nezvýšilo to absolutně nic. Zvýšilo to decal quality. Prostě ta hra by měla jít úplně v pohodě a stejně to se dá. To nechápu, fakt to nechápu. Zase. No nic, to, takhle to natače nepůjde. Pokud se to nespraví, to OBSko, to doteď to fungovalo a teď to zase dělá úplný bordel. Chvilku to jde, chvilku to nejde, jenom já budu muset hrát tu hru a dívat se na OBSko. Ale to nepůjde, protože ta hra prostě nejede tak, jak má. No nic, já to teďko střihnu, musím totiž přijít na to, co s tím je. Actually možná tuhle epizodu vydám, sice bude nastříhaná jak svině, ale... Bude aspoň něco. Příště sundáme všechny tyhle ty věže, teda záleží jak komplikované to bude, pokud k ním jenom přijde zničí, tak to bude v pohodě. Ale upgrade nemám žádné. Tohle mě absolutně nezajímá. Skols. Nic, dobré. Děkuji za sledování. Budu se nás těšit u dalšího dílu, který doufejme už pojede lépe, protože fakt nám tuchla, co se najednou s tím stalo, potom co mi to hra dropla, tak prostě OBS se zbláznilo, skáčou na ním FPS jak svině, což ta hra na mé nedělá. Tak jo, díky, omlouvám se ještě jednou a budu se nás těšit příště. Tak zatím, čus.